Ale tu ženu měl rád a ty děti taky. A měl 2 zdravé ruce, tak pro ně pracoval. Moc z toho domů nepřines. A když pak měl děti už 7 a ruce pořád jenom 2, tak to vám dá rozum, toho na stole mnoho k večeři nebylo. Tudy prosím. A heleme se kouba. Maucta, já... Sedí celý život v kanceláři. Není tak rychlý jako kouba, který denně tuží svaly, dýchá čerstvý vzduch a střídmě. Chodil s nimi do hospody a na schůze, no a jak se řekne, vlivem prostředí se z něj stal hajnej, který lidem spíš pomáhal. Velice byl totiž rád, když mohl... Žena od něj odešla, dítě vzala sebou, čelátka se rozutekla. Marek sedí na gruntě sám, hromady do vše. Tak to ne. Zlí lidé nám ukradli mlýnek, povídáš. A co když tě zlí lidé zabijou? Co tě... Rome, tak dost povídám. Ale tomu mlejnek nerozuměl. Mlel dál. Chtěla korbel dnem vzhůru a popadla dech. A když to budeme ve městě prodávat, tak se budou policajti ptát, odkud to máme. No tak řekneme, že se stal zázrak, navrhla Tilda. Jo, a policajti na zázraky věřej? No nevěřej. Jsou přece hloupí. No tak honem Marie do postele a potit. A to věděla, jestli pro tebe nic neudělám. 5 ran do čepice. To je bolest. To je bolest. Hrnaj s bárou, bude to lepší. Jdi se převlíknout vedle. Jdi naprkno a nezla. Křiku a hemžení si toho ani nevšimne. To ani tak moc peněz není. Není moc, říkáš. Já říkám, že to je málo. Otevřete, otevřete, otevřete! Vyber z nich svého muže. U 5 křížů přepadli pána a chtěli po něm, aby jim dal všecko, co má. Pán jim vysvětlil, nemáme již nic. Avšak nelituji jich, odpověděl pán. Mohu se obléknout? Punské modré, Mavrut, Monte Castigliano a tohle nemůžu přečíst. Červený nebo bílý? No třeba kůša podej víno. Skot. Moc neci, nebo tě kopnu do voka. Připomněl obrovy 7milové boty sněžného žrouta. Že Paleček by byl trochu malý na dnešní velkou dobu. Paleček byl maličký akorát. Pro svou dobu i do pohádky.